Já vás vítám u tohoto videa. Dneska si opět zhrneme, co se stalo od kauzy toho, co se Honzíček, náš e, Čoklíček, rozešel prostě s Adelkou. Tak si povíme, co se přesně dělo dále. Za včerejšek, respektive e, předvčerejšek, se nic moc velkého neudálo, ale včera bylo velké ticho celou dobu. Celý den jsem čekal, že bude aspoň nějaký stream, nějaké velké vyjádření. Nic, prostě vůbec nic, řešili tam jenom nějaké hlouposti, jo, takže nic moc se nedělo, ale přišel zlomový bod, já jsem byl v práci a přišel zlomový bod, kdy Honza prvně vydal uh, nějaké vyjádření, tuším, že to bylo teďka na TikToku nebo možná na Instagramu, teďka netuším přesně, jo. Říkám, OK, už tam vypadal velmi, velmi bídně, ale asi to měl dobře zadetušované, jo. A říkal jsem si, tak třeba, že bych se spletl, že bych se mýlil o tom, že ho jako Adela uh, fyzicky napadla, jo. Říkal jsem si, tak možná jsem řekl ve videu hloupost, jo. A u, už jsem přemýšlel nad tím, jak natočím video prostě, že asi to není pravda. Ale pak přišel zlomový bod. <těk> Zapnul stream a po deseti vteřinách toho streamu jsem viděl, prostě to, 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 to jde vidět na té fotce, že jsem dostal informace z dobrého zdroje. Když se podíváme, tak ta pusa, ta je extrémně natekla. To musela, to musela být fakt jako rána. Když se člověk díval na ten stream trošku pozorně, tak tady šlo vidět, že to je buď filtrem nebo make-upem zaretušované normálně modré oko. no, A i tady je to trošku vidět, ale to může třeba házet jenom stín. Ale on fakt, když se otočil na to sluníčko a zasvítilo to přímo na to, tak nevím, jestli se ten filtr jako trošku zeslábl, anebo jestli to prosvítalo skrze ten make-up. A to oko bylo normálně fialové. Každopádně, kdo na tom streamu byl, já tady nechci reagovat na celý ten stream, protože mě se dělalo blbě jenom z toho, když jsem viděl, že ty lidi mu stejně posílají dárky. On tady vydrbal stolika lidma a prostě v klidu, jo, pošlem mu zase dárečky, zase mu nadspeme peníze do chrstánu, nebo já nevím, kdo to prostě dělá, jo. Ale každopádně, když se podíváme na to, jak vypadal na tom streamu, pusa totálně natekla. Ono to šlo vidět už v těch předchozích vyjádření, člověk říkal, mmm, bomba, mmm, tak asi něco na tom bude. On se mihnul někde u někoho, já teďka nevím přesně, a tam bylo vidět, jak mu to začínalo modrat, jo? jak mu to začínalo natekat, takže to muselo být nějak těsně potom hned. To jsem dostal uh, fotku do Instagramu, a oh, nemůžu najít, prosím vás. Nevím, kdo to poslal, ale pošle mi to, pošlete mi to ještě jednou, protože těch zpráv je fakt kvanta. A jestli my jsme si potom dal psali, tak já už, já už to nemůžu najít. Ach jo, úplně... To je jedno. Oko je vidět, že má přivřené, nebo tady na tom to moc vidět není, protože je to ve špatný moment jako oskrinované ten stream. Ale na tom to bylo vidět prostě jak ho má. Jo a teď jak a, a to oko prostě měl úplně rudé. Jo teďka mám teď má rudé oko, vypadalo jak kdybych od někoho dostal. Ale já to mám jenom přeležen, nebo jsem teďka vstanul. Jo. A šlo vidět, že tady má nějakou evidentně bouly. Jo, tu má oko, špatně, a ta pusa, ta je, to je raketa, jak je to vidět, jo. A to není žádný, žádná moje úprava, nic, to je prostě jenom ofocené z toho streamu, jo, ať si nemyslíte, protože uh, dokážu takhle upravit fotky, aby vypadaly takhle a ještě hůř, jako můžu mu to natáhnout až tak. Ale klidně se podívejte na záznam toho streamu, určitě bude běžet někde po YouTube nebo po TikToku a sami uvidíte, že on to on vypadá hrozně. Ta ho musela jako fakt fláknout pořádně. No a. No, co jsme se tak bavili na Discordu, tak e, jsme na to přišli e, s jednou slečnou ve vojsu. On dostal totiž tou pánví! To je jasné. Normálně on to nečekal, jo? Proto pro ho dokázala jako takhle udeřit. On totiž dostal pánví. Podle mě je to jedna jediná možnost, jak by mohl být takhle, z, jakože úplně. Protože dostal pánví. S tou pánví, která ona má vždycky na, to, na té uh, desce, vařící, já nevím, jestli maskou karemiku, nebo indukci, jedno z toho podle mě. Jo. A prostě on to ani nečekal, podle mě, a dostal prostě šupu. Jo, to tak úplně působí, vypadá to tak. Ach jo, ale Honziku, můžeš si za to sám, jako správný, poslušný čoklík, když zapískala, tak se z ní vrátil. A ona, jako páníček, tě potrestala, vypadáš, jak vypadáš. No, Ona je agresivní člověk, můžeš si za to sám. Já od té doby, co ty se s ní zpátky vrátil a ještě si potom začal uh, házet špínu na ty lidi, co, co ti tam jako pomohli, no. tak od té doby jsi prostě po, pro mě jenom poslušný čoklíček a delky Že si nezapomněl na posílat všechny ty svoje peníze, že? Co si na tom vyžebral, no? Což, víš se co na tom ten největší paradox čoklíku? Že ty, s si k tomu nedal žádné vyjádření a Adela tě propálí, jo. Já jsem na tom natočil short, ale Adela tam jasně řekla, že si poslal ty peníze na Paypal, což znamená, že si ty přes svůj účet z těch cointů udělal peníze, tím pádem si udělal z toho příjem a teď už jsem si stoprocentně jistý, že porušuješ zákon, jo. Za asi na pracáku, tam můžeš mít jenom určitý příjem, No, já nevím, to je nějak 8 tisíc je při u pracovního úřadu? Nevím. Nevím to přesně, ale vím, že tak nějak to, nějak to je, že tam může člověk něco vydělávat. Jako vedlejšák, jako takový nějaký bok, bokovku. Ale moc to není. No, protože pro ten pracák je důležité, aby člověk nastoupil do práce. Což ty by si měl nastoupit do práce a ne žebrat na TikToku a uh, jo, dělat šmelinu na lidi. No a když si to tak vezmeme kolem a kolem Honzíku, tak vlastně ty teďka budeš mít nejspíš problém z toho, že vyděláváš víc než můžeš. No. I když to poslal Adele, to už, to už nejde. Prostě ty si ty peníze, ty kointy nechal spoplatnit na peníze. Já jsem to totiž zjišťoval, jak to je, bo jsem o tom mluvil v jednom videu a myslel jsem si, že už ty koiny jsou brané jako peníze, ale ty dokud z, to, z, těch cointů neuděláš peníze, tak teoreticky to není tvůj příjem, protože obecní, nebo happy obecní, daňový úřad vůbec nezajímá, že ty máš někde na nějaké platformě nějakou jejich měnu. Jo? To nejde nějak spoplatnit. Jo? Proto spousta takových shady firm, když to tak řeknu, používá přesně tuhle, tuhle, taktiku, že to prostě vyměníte za nějaký, nějakou jejich měnu a pak teprve s tím něco děláte. Jo? Než to Normálně ověřené e, firmy, nevím, třeba na investování, tak tam vidíte přesně, kolik tam máte peněz. Jo? Přesně prostě víš, kolik dostaneš e, nebo kolik tam máš peněz a nepotřebuješ to přepočítávat skrze nějakou nějakou jejich interní měnu. Právě proto, že oni nepotřebují e, řešit tyhle lidi a tyhle problémy. A je to z, z různých důvodů, to mají ty firmy tak nastavené. Bude to ta. Forma toho, že si někdo nakupuje nějaké, nějakou speciální měnu, anebo je ta forma právě toho, Toho že je to rovnou s tou měnou nebo s, s těma penězma. No, protože na TikToku taky nakupují děti a děti, kdyby měli příjem, kdyby jim ne, náhodou někdo něco poslal, tak by to bylo docela závažné, že uh, já nevím, jak se na to tváří české zákony, ale mohlo by to tam být jako takové zvláštní. To je jedno, jdeme od toho. My se vrátíme k tomu, Uh, co se dělo na tom streamu, Adelka tam vařila ten, ten, tu svoji žemlovku, nechápu z toho jako chleba, OK, její, její smula. Já jsem potom odešel, když jsem se to dozvěděl. Já jsem se chtěl jenom podívat, jestli Honzik v pořádku. Honzik v pořádku není, je zbytý jako pes, jo, jako prostě poslušný čoklík, tak dostal jako nakládačku, jo. Takže teďka si Honzíku ty okurky můžeš každou chvíli zopakovat. A my se ještě přesudeme k další věci a to je její moderátor Markus. Moderátor Markus od Adély, jo, tak ten jako po ní normálně jede. A já si myslím, že není tomu daleko, co Honzík bude vyměněný moderátorem Markusem, protože ten píše na svoje stories, jo, na, na Instagramu, jak, jak ji miluje a tak, jak je úžasná Adela, jo. Takže tam, cítím lehkou, lehkou konkurenci Honzíku, takže být tebou, už si zabalím kufry, nechám se ještě dvakrát, třikrát naložit, jo, a tada! Nezapomeň poslat všechny peníze, jo, a dopadneš jak David, že prostě budeš spát v autě. Jo, počkej, ty vlastně auto nemáš, že? Hm. Esmula, co? Mějte se pěkně, já se loučím, tohle bylo všechno z, jej, z jejího streamu, nebo z jeho, jeho streamu, no, protože oni zase streamovali spolu přes ten duel, no. A já se budu těšit u dalšího videa s dalším updatem a mám toho v záloze hodně, co se teďka děje a je to super. Baví mě to, bavím je sledovat tuhle, tuhle telenovelu z docela, mm, mm, jak to říct, pěkně, nechutnými herci. <laughs> Mějte se pěkně. Čus. Jo, a počkej, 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 počkej. Ještě něco. Ten Discord se rozděl nádherně. Komunikujeme tam na pravidelné bázi. Včera jsme komunikovali i přes Voice. Pokud chcete se připojit na ten Discord a chcete si s náma povídat, chcete nějak zaplout do té komunity, jo, času čas si ty pokecat. Třeba, nevím, jestli jsou tam i hráči, tak si můžete spolu něco zahrát neváhejte, máte dole odkaz v popise videa, já budu moc rád, když se k nám připojíte a když přispějete nějakým vlídným slovem nebo nevlídným slovem k nám do komunity. Mějte se pěkně, čus.